Ahoj lidi, já jsem Vago a tohle je server, na kterém aktuálně teď hraju. Jak vidíte, skin docela super. No a teď se mi stala taková divná věc. No, zase mě to portlo, někam nás to pořád portuje, všechny hráče. Nevím, co to dělá, nikdo, nevím. Jako opravdu já si nejsem jistý, ale prostě něco se na tomhle serveru děje. Tamhle je zrovna chrám. Co ty svině, budeš ho mlátit? Zmrde, bum bum. Díky, tvoje hlava, hezký, super. Au, ne, co děláš? Zmrt. Já nevím teď, tak... Cože? Tak jsem zase zpět, já jsem se stačil přihlásit. Tak jsem zase zpět, já se vám omlouvám strašně. O, co to je? Kdo to dělá? Sorry, já jsem zase zpátky, já se omlouvám, mě teď někdo volal. Kámoš. Tak. OK, tak se vrhneme do hraní. A mrtvá, super. Tak a... Zabička... Hele. Stone slab. Oh shit. Takový trapáci. What the fuck? To tady je reska? Aha. Pojď sem, creeper. Pojď sem. Ale. Pojď. Pojď za mnou. No, bochni si, frajere. Tomu říkám borec. Já se vrátím na svoje aktuální místo, které vám se určitě bude líbit. Je to hodně známé místo a mám tam hodně hodně hezkých vzpomínek a je to prostě pro mě ráj. Kurva. No. Oh, shit! Co to kurva? Co to do piči je? Oh, shit! What? Wow! What's the... Ty vole, kdo to skr dělá? Wow, shit, no, vodu. Ty vole. Shit. Wow, co to je? Co ji fotím? Zabij ho creepera, teda zabij ho skeleton, ne toho creepera. Au! Dobrý. Okni. Wow, shit! Oh my god! No! Oh, what the fuck? Oh shit! What the fuck is that?
Oh my god. Ty vole, co to je? Fuj, já se lek. A kdo to dělá? Pane bože, já se z toho zblázím. Creeper, pojď sem. Hej, pojď sem. Ale, odkopu. Padni. Co to je? Zombík. No, to je ten výbuch. Co to je? Hele, holý strom. Co to? Oh shit. Oh shit, no, no! Ne! Nezapalujte to! Ty krávo. Dělej! Nic se! Kopej, Silphore, kopej! Oh! Nevidím, jen Niky vidím. Prototype, ty pičo. Konečně venku. PVPčko? Není. Škoda. Zase holý strom. To se mi moc nelíbí a začínám mít přituchu, že to dělá asi někdo z majitelů, anebo to je Herobrine, ale s Herobrinem na 1.5.2 nejsem moc přesvědčený teda. Morgulan. Co je Morgulane? Promiň. Dáme fight? Pojď, čuráku. Jo, dík za kuře. Jsem zrovna potřeboval. Oh, shit! Ty vole. Wow. Ty vole. Je tady fly zadarmo? Ne, není. Jo je? Aha, hele, super. No, tak tohle jako se mi moc nelíbí. No, to si děláš prdel. To si děláš prdel. Ty to chceš zapálit? Ty vole. Ne, nedělejte to. Nebo jo, ať je prdel. Ty debile. Zapal to.
Zapal to, dělej, zapal to. Co děláš? Si děláš bunkr, jo? No, potom mě tě neochrání, kámo. A ten tečka zdarma. Au, promiň. Oh shit! Oh fuck! Oh my god! Ty krávo, to jsou lagy jak svině, ale je to úplně cool. Oh shit! Oh fuck me! Ty TNTčka všude! Oh shit! Oh my god! Tak to je hodně drsný, ale hodně mi to laguje počítač. Ty krávo, to je jak... No, to si dáš prdel. Oh shit. Je TNTčka všude, to je jako... To je jak z první světový. A proč se tak seká? A ty vole, to bylo trochu moc, no. Ty vole, to je drsný. Ale. Jdu zase na fly. Měl bych padat dolů. Ty krávo, ty mráčky. Jo, já padám dolů, akorát se tak seká. Vzpomený No, tak to bude pořádná džuzna. Ale já se vám ozvu, až to skončí. Takže zatím čus. Já vám každopádně děkuji za slednutí, dejte like a odběr a uvidíme se příště zase někdy spolu, nebo mi můžete aktuálně do komentáře napsat, na jakým hrajete serveru. Já hraju na verzi 1.5.2 a někdy bychom si mohli spolu zahrát, takže zatím ahoj.